Třetí den jsem vzal Stevena podívat se na ty nejdražší auta na světě. Jeli jsme do kasína, kde si Steven poprvé zahrál ruletu. Dal si nějaký drinky, zafajčil, zacvičili jsme, seznámil jsem ho s Mow Vlogs a pak večer jsme to šli oslavit a po kalbě jsme jenom kecali. Kde mě vlastně řekl, že v Česku vlastní starožitnictví? Co ty děláš za práci v tom Československu? Ale prodávám starožitnosti. Ždej týpek, má rád. Co tady je, vole, nějaký zombie. Takže Steven má rád starožitnosti, takže se jdeme podívat do nějakého starožitnictví. Stone Age Antiques. Za tam najdeme nějakou strašně cool věc, co v Česku stojí rané, co on to nepozná. O, a ty to pak prodáš a to bude první krok, to musí vydělat těch 10 milionů na to Lambo. Krása. Jdem to najít, ty vole, nějaký poklad, kámo. Stone Age Antiques. Tady. No, vypadá to cool. Mají tady hodně mořských starožitných věcí. Třeba tamhle ty klece na krabi, jo. No, tady to vypadá jak klasická taková vesnická zahrádka. Ale si... Český dvoreček. Říkal, že jsou tady od roku 1965 nebo co a že je tady úplně všechno. Počkej, jak to řekl, to bylo dobrá věta, ty vole. Že v tomhle warehouse bylo úplně všechno a jestli to tady není, tak to tady bylo. Tak jsme najít nějaký poklad. Ty vole, to je jak nějaký horor, ty vole, že? To koupíš a najednou, vole. Mhm, Anabel. Já jsem tam je Anabel, vole. Dělej, běž tam podívat. Tam to obejít. Tam a běž, tam a běž. John. Are you from like social media? Yeah. That's crazy, bro. Can I get a picture? Of course. That's crazy. How are we? Good. We're on here with Spring Break. Bro, what is... This is the most random shit I ever. I know, I was like, yeah, bro. I know, right? This is my video. Kámo, tak to je drsný, co? Jo. Myslíš, že jí taky padá hlavička? Myslím, že ti urve hlavičku, vole. No, ty se na ně budeš dívat ještě 5 minut. Že? Ty vole, ty rozbila kameru, vole. Kurva. A něco drží v ruce, pojďme tam. Ty vole, my jsme úplně v random starožitnictví 30 minut od Miami a někdo mě tady pozná, ty vole. Bácho, to 0,5% amerických fanoušků, co mám na YouTube, vole, prostě najdeš na těch nejvíce random místech. Prostějící T-Rex. To je Amerika, kámo. Jo, ten je jak já v baru tady, člověk. Co, jsi tady jako doma, kámo, nebo co? Jo, cool, jako hned bych to fotil na účtu, ale... Mohli bychom zkusit koupit jednu Coca-Colu a otevřít jí. Ty vole, tak to je drsný, kámo. Ale tam bude ještě kokain, když to tam přidávali, proto se to jmenuje Coca-Cola. Nechci to domů? To vypadá jak ty, vole. Ach jo, vole, co je tohle? Co to je? Potičky tady tý holky, kámo. To mě prokleje, hele člověče. To je z nějakýho žopu. Ty už budeš prokletej, vole, tak čtyřma. Yeah, like this pig is not happy. Ty vole, brácho. Ty vole, tady to smrdí jak prostě u dědy ve stodole, vole. Tady máš hasičskou tu uniformu i s plynovou maskou. Ty vole, když už máš tu Nokia 3310, tak tadyhle nějak vypadá tvůj počítač, nebo... Nalaď nám tady telku, vole, pojď, pusť tam televiz v Barandov, ty vole. Najdi něco zajímavého, najdi něco, co prodáme. Vole, český lev, kurva, český lev. Ne, nemá dva ocasy, vole, takže... Jsi za zibou, vole, a nemá péro a nemá ocasy. Ježiš, tak ale je to lev, kurva. Náš lev má péro, kámo.
Ty vaše americký, ty jsou bez pera. Péro. Víš, co je tohle za letadlo, ty vole? Jestli sleduješ Johna Marianek vlogs, tak to víš. To je takový to ghost letadlo. Já nevím, jak se jmenuje, jestli zapomněl. Já taky nevím. Bomber, stealth bomber, B1. Nejdražší letadlo na světě, myslím. To je takový to, co není vidět, ne? Já ho vidím teda, no. Na to, že je to neviditelný letadlo, tak nevím, proč mají vyfocený. Kámo, tak to je jiný Bugatti, člověče. Brácho, nice sport. Tak tady bychom wow. S tím měli sjet nějakou pořádnou horu, člověče. Vole, nedotýkej se toho, chápeš, že to všechno prokletý, vole. Víš, kolik dětí v tom, vole, zemřelo? No vypadá, že už to má nějakou jízdu za sebou, tyjo. Ano, tady mají starý Hot Wheels. Wow, starý Hot Wheelsy. Podívej se na ně. Ale jako pomalovánky, hustý. Ach jo, vole, jsem se těšil, ty vole, že tady budou mít starý Hot Wheels, já to jsou omalovánky, kámo. Ještě ale ty vole, tohle video bude sledovat třeba 250 000 lidí, takže tady určitě bude někdo, kdo tomu bude rozumět a řeknou nám, hele ty vole, byste tam mysnuli tady tenhle obraz, tady tohle, vraťte se zpátky a kupte to a prodejte to za 8 000 000. Takže, borci, jestli něco vidíte, napište mě do komentářů, ty vole, a já vám pak pošlu nějaký penízky z toho. Samozřejmě no, mamka tady musela najít, vole, jediný drink, co tady v celém tohle starožitnictví majou, ty vole, no. Máš nějakou šamanskou panenku s kozama, koukám. To je fakt v prdeli, vole, ježiši Kriste, kurva. Ale tak jestli ty předtím nebyly prokletý, tak tohle je for sure. Tohle je boss všech prokletých panenek, kurva. Okej. Okay. Ale nějakou baseballovou pátku bych si měl přivíst z Ameriky. Jakou bys chtěl? Wow, brácho. Ty vole, teď, když tam budeš tak famous v tom Česku, tak se budeš muset bránit, vole, proti hejtrům. Právě, tyjo, to je jasný, tyjo, takže bacha na mě. Možná si na to přidělám ještě... Osnatej drát. ...a bude smoking den, kámo. Tak co, vyzkoušíme to? To si myslím, že by mohlo, kámo, úplně. Chtěl jsem to typický americký, ho, co je víc typický americký, než Coca-Cola, ty vole. Pravé, originální. Flašce, tam bude ještě kokain. Takže borci, umícháme si Cuba Libre a zase bude pořádně se střískáme. Teda jenom já, no. Zase. To bude kokain Libre, ty vole. Kokain Libre? To bude zajímavý. To bude zajímavá noc. Tak borci, tady jdeme. Naš legendo, ty vole. Borci nakoupeno a na konci tohohle videa vám ukážu, co všechno jsme tam koupili a jak se z nás během dalších pár let stanou milionáři. Přesně tak. Koupili jsme úplně, no, nebudu to říkat. Dobrý, to bylo dobrý. Mamka si objednala drink větší než mamka. Já mám nějakou whisky, zase mi tady koupil John, abych byl pořádný Američan. A já? Korunu bez alkoholu. Very nice. Co koupil Honza? To je ten z Pirátu z Karibiku. Ten zlej. Zase jim můl, jo, a teď se ho tady nechal připravit. Přesně tak, kapitán Jack Sparrow na něj neměl. No, ale já jsem ho rozštípal, vle, jak nic. No, tak to si dáme. Sežeru. Pořádný vousy. A dostaneš tu černou perlu. Černou perlu. Přesně tak. Okay. Tak ho štvíkám. Kam jedeme? Na desert, brácho. Na desert? Potřebuješ desertíček. Jo? Moment. Abych potom to totálně cítit, jo? Narvanej. Ještě tam je místečko na zmrzku, ne? Tak to nevím. Já nemůžu jíst sacharidy, ale máme tady jedno místo v Miami, který je prej top notch, jo? Je to nějaký vůle cukrářství, takže... Jo, tak jsem zvědavý, co tam budou mít. Nevím, to pěkně ohodnotíš, jaký to je, ty vole. Myslím, že je to zlatá zmrzlina, ne? Ze zlata. Zlatá, jo, tak to nekecej, ty vole. Zlatý jazyk, čověč. Takže v dnešním videu budeš odborník na zmrzliny. Na věc. Ale teď tady jdeme teda vyzkoušet tu top notch zmrzlinu, bráko. Prej je tady TikTok famous, jo? Tak uvidíme, ty vole. Okej, to
Už tak tohle je tady ta známá cukrárna, ty vole, je tady i červený kobereček, jo, připadáš pro tady jako celebritky, rozumíš? Připadáš tady jako VIP? Jo, já se připadám všude jako VIP. Tady je to všechno takový cute, vole, jen tam, vole, venkový hurikán. Co, těšíš se? Kluci, já se těším na zlatou zmrzlinku. To bude něco, to bude luxus na jazyku. Tohle je celkem epický, jako kdybych byl tlustej, tak jsem asi v ráji. Zmrzlina na obláčku. To je jak to, nějaký Saturn. Oh, it's melting. Oh, eat no, it. Eat it. Yeah? Smoky disgusting. Jak bys to ohodnotil, kámo, tady? Ale takže, já to zajímavý, ale strašně blbě se to jí, ale lepí se to všude, ale 10 z 10, jako, nechytím cukrovku, tak. A kámo, tady je hlavní chod. Netflix, 24. Karátová zmrzlina, bráko. Pozlacená zmrzlina. To tak, to bude luxus na jazyku. Víno má zlatý jazyk, člověče. To bude zlato na jazyku, takže ochutnej, bráko. Tak to je neskutečný. Tak co, vole? Jaká? Top. Ale jako čekal jsem, že mi to uřeže jazyk to zlato, ale naštěstí je dostatečně měkký, takže rty od zlata, bráko. Myslel jsi, že tady budeš žrat zlato se mnou. To je jiný lízání tohleto. Vole, týpek, vole, 5 dnech v Americe najednou začne žrat zlato. Nežerte sacharidy, pokud nejsou zlatý. Co tady máme před náma, boys? Takže máme tady dvě pořádný baseballky, protože jsme tvrdý klucí. A brácho, tohle jsme nakoupili v těch starožitnostech, já to tady převezmu, prosím. Okay. Koupili jsme tady dvě baseballky, to on chtěl. Já jsem si tady koupil, protože sleduju Gary V, ne, tak chci si něco koupit a pak to přeprodat a uvidět, kolik z toho vydělám. Tak jsem si tady koupil za $30 nějaký stříbrný vidličky a večer si zjistím, kolik stojí, jo, protože tady z druhé strany napsaný, že jsou vyrobený v roce 1847. To je skoro 5000 let zpátky, brácho. Tropický. Pak tady jsem našel takovou píšťalku, jo. V tom si chci zjistit, co to vůbec je. Možná to bude stát 5 miliard, možná to je za $2. Mě z toho bolí ucho, ale nevím, jestli z té náušnice nebo... To máš zabudovanou, ne? Píšťalku. Jo, já mám... A pak tady máme dvě Coca-Coly z roku 1900, kolik to bylo? 76. A je tady napsaný, servingujeme. To už mluvíš jak já, tyjo. Servírujeme Jižní Floridu více než 70 let. A je to z roku 1976, ty vole. A víš, že v tom se tím byl kokain před rokem 1800? Proto jsme si je koupili, protože doufáme, že v tom ten kokain pořád je. Tyjo, to bude dlouhá noc. Dlouhá noc. Skončíme ve strip klubu, ty vole. Jo? Ty vole, ale jsou to jako nice skleničky. Namalovaný, jo, nejde to odlepit, bráko. No, ale... jsou pitní. No to si nemyslím, teda. To zjistíme, počkej. Jak jako? Že kámenušky papír, kdo si lokne, jo? No, ty kamen... si lokneš, vole. Ne, kámenušky papír. Ty vole, myslíš. Ne, kámenušky papír. Kámenušky papír teď? A jako loka, fakt loka. Vole, to bude plný duchu, ty vole, ty 40 let starý, ty vole. Nejsi žádný posera, ne? Kámenušky papír. Jenom malej lok. Aby si nechcípnul do zemíčka. No, ty chcípneš, protože já neprobuju, kámo. A kámenušky papír teď? Kámenušky papír teď. Kámenušky papír teď! Kámenušky papír teď! Okej, bráko, ty vole, jako chceš? Tyhle flašky stojí 45 dolarů, jo?
že jako tisícovku stojí. Slyšíme tam to. Ne, to. Jak to nejde, Johne, člověče? Máš sílu? Nevoní to moc, kolák nevoní. Dělej, je tak kafičko. Kokaina. Can you drink it? Yes. No idea. It's 40 years old. To je hrát tovi? Dělej. Já jenom půlku. Not bad. Kámo, dobrý, vole. Fuj. Tohle je nebude. Ne. Ne. No, jak se tu bylo? Kámo, dobrý. What the fuck? Máš vejkač. What the fuck? Instantně poplil. Spáchni to. That smells bad. Pořádně vydezinfikovat. Kde je můj společník tady? Myslím, že to neotrávilo, ty vole. Taková nová varianta covidu, ty vole. Prohrál snužky, vole, papír, kamen. Hele, jako poslední, borci. Jo, to bylo to poslední. Ne, ještě tady máme. Musíš to... Brácho, teď na Hero mě běží giveaway o 40 podepsaných primů. Poslal jsem je do Česka po bráchovi. Víc jich poslat ani nešlo, jo. Jsme jedna z největších komunit na Hero a já se vám nějak musím odvděčit. Takže pokud chceš mít šanci vyhrát prime, připoj se na Hero a napiš komentář pod post na Hero. Vítejte zpátky po reklamní pauze. Kam děláš prdel, ty vole? Ty vole, tak kurva. Jako poslední věc tady v naší show, co jsme koupili ve starožitnictví, tady máme americkou vlajku. Když se tváří trošku si moje pojeně, vole. Ty je tady úplně něčíš, ty vole. Ty jsi říkal, že to bude zábava tady. To si vezmeš do Česka, jo, já ti to podepíšu a vytraduješ to. OK. Kola, baseballka a Amerika, brácho. Přesně tak. Borci, v dalším videu vezmu Stevena do posilovny a do strip klubu, takže dej odběr a like a vidíme se zítra, boys. Já se bojím, že mě poblíješ, vole.